Ahoj lidi. Dneska tady budeme hrát trošku, už nevím, jak se to jmenuje, no. Jo, tady to vidíte. No, Timeless Trails. Budeme to hrát a pojďme hned na to. To je taková hra, my už jsme to s Adamkem dohrali. To je taková hra, že tam prostě budeme... Teďka něco slyšíte? No, tam prostě budeme ve snu a budeme tam něco splňovat. No, pojďme tady. Ano, ano. Jinak je to hra v Bedrocku, v Minecraft Bedrocku, od Marketplace. Samozřejmě. No, pojďme tady vykraftit. Já to rovnou i můžu takhle vykraftit. No, to bylo aspoň rychlejší. A máme to jít teďkom vytřít tady tohle. A vidíme tu emerald. Tak ten emerald dáme. Tak je ještě tam. Já to musím dále. Hele, co tady je? Minule byly, že? Aha, já taky. Na to. No, na. Aha, ty to máš taky, aha. No. Jo, Adamku, a vidíš mě jako lišku? Dobře. Tady je další. Tak a teď jdeme spát na ten sen, jak jsme vám říkali s Adamkem. Viděli jste? Dobrou noc. Tak, teď jsme ve snu, jo, lidi. Tak, jsme teď ve snu, tady jsme se takhle vyspali, jsme ve snu, jo. Není to prostě normální hra, prostě jsme ve snu. Tak náš sen začíná. Takhle. Aha. Nějaké světelko, ok. My půjdeme muset na ty ne. Tam půjdeme pak. Co máme tady udělat? Jo. Musíme vykraftit ten a tam dát to. Jo, já to vykraftím, jo? Se mi nepovedla, já vím. Děkuju. Můžeš mi říct, proč jsem to zase to Pardon, to se mi nepovedlo. Já jsem deben. Pardon, já vím. Aha, tak to. Tady je přesně se. Haló. Adamku? Ty už si to vykraftil? Aha. Jo, už tam. Tady je. Jo, otevřelo se nám to. Tam pak budeme jezdit na těch, že? A pak půjdeme s Vodou na takový templ. Jo.
Pojďme. Určitě bude druhý díl z toho, že, Adamku? No, to si bezí tohle. Jo. Tak pojďme. No se taky nestane to jako minule, že ti umřel, že? Nechápu, jak se to stalo, ale... Tak se pojďme do toho tempu. Ano. Naštěstí máme ten rozboj. No. Jsme udělali taky nějaké maso na tom myšku. Oběž, ty pryč. To nechci moc. Ach jo, to bude pomalé. No se to zvládneme. Jo. Týku, pozor. Co se to děje? Prostě všichni na mě. Musíme je zabít. A to někoho do toho, že ani nás nedosáhnou, to musí, že? Jo, no. Dnes nemůžou ani zbít. A? Můžu jít ten tempu? Oni mě otravili. Já moc přesně jedno. Pojďme do toho templu. Takhle vypadá ten templ. Jo. Že? Jo. Takhle vypadá, protože známe. No, i když to je jako jiný, jo, ten to není úplně ten stejný, takže... Takže tady si je necháme. Co se stalo? Tak máme najít nějaké máme najít batny všechny. Máme 7 batnů najít. Já si už to moc nepamatuju, kde byly všechny. Jednička šťastné číslo od mamky. Jo? Jo, tady je. Ten jsem teď klikl, že? Myslím, že tady byl někde nějaký. Co to je? Tady je. Co je? Já jsem taky mumie. Že co? Tam byly nějaké mumie. Kde jsi? Mumie? No, Ty jsi je zabil? ano. Dobře. To bylo co chvíli, ale... To věřím. Jo, tady je. Co to je? Co dělá zase? Tvůj weblou zase umřel jako minule. Já mám naštěstí svého. Pořád. Co to je? On ti pořád umírá, ten tvůj weblou. Tak ještě 2. Fuj, tady jsou silver fixy. Fuj, tady jsou nějaké silver... Pomoc! Dobrá, já jsem je zabil. A to už je, aha, poslední už. No tak kde je? Batne. Co dělá? Je on normální jako? On mi umře. Dobré. To bychom pak museli jít pěšky. To jsme udělali minule.
No, ten cyklika. Já nevím, kde je, ale... On dá si nuby. Jo, no, minule jsme nám umřeli, protože oni tam pořád chodí. Jako nechápu, fakt ne. Protože kde je? Tady je. No, ale jako ten button. Aha. Aha, tady je. Kde? Leva. Aha. No už tak pojďme. No, musíš si sednout ke mně. Jako minule. Nechápu, prostě vždycky umře, ale... Tak, ne, tady u tom jsme se trapili nejvíc. Tady to bylo tak... Teda tam bude ještě jednou, že? Už mám udělat malku. Tak jo. Tak jo, dal jsem to tam. Ona se mumie. Mumie? Jsou všude mumie. Počkej. Tak jo, a tady u tomhle tom jsme se trapili úplně nejvíc. No nic, už si to musíme ukončit, no nic. Adamku, pojď ke mně, ukončíme video, jo? Jo. Bude určitě druhý díl. Jo, určitě, na 100%. No nic. Jestli se vám video líbilo, tak zanechte lajka. U dalšího videa. Ahoj. Čuču. Já se s těmi mám hitnout. Papa. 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 Bye.